Tak jsou tady nanešeny tři barvy, nejdřív zelená a fialová na střídačku a potom malý tečky bílý. A teď se tveme párátko a Domča to protáhne a tím vznikne ten vzor. Tak. A vlastně nám tam vznikly malinký srdíčka. Nechá se to 24 hodin zaschnout a může se to dát na ruku.